Zdraví vás Smart Network Cestovatel. Prošel jsem si Smart Network v Brně, prošel jsem si Smart Network v Praze, protože neustále kurzu po celé republice. Všude to funguje stejně a stejně dobře. To znamená, získávám nový kontakty, Gabča to tlačí dopředu, takže vždycky mě připomene, co a jak mám udělat a to mi nesmírně pomáhá. A navíc mám ještě jednu úžasnou možnost, kdy moje asistentka mě může úplně v klidu zastoupit, ať v Praze nebo v jakémkoliv jiném městě. Takže je to o tom opravdu vytvářet kontakty po celé České republice a využívat je pro to, co potřebujete, nebo pro to, co vlastně hledáte. Takže v tomto Smart Network mohu opravdu doporučit.